Ahoj Viktoriáni, ve vzduchu je cítit zima a hlavně atmosféra Ligy mistrů. Už zítra se od 19 hodin utkáme v Duzan aréně s věhlasným týmem AS Řím, a to v posledním zápase základní skupiny Ligy mistrů. Doufám, že se chcete přijít podívat a rozloučit se s Ligou mistrů v této sezóně. Stupenky jsou stále v prodeji a navíc je o co hrát. Když vyhrajeme, máme jistý postup do jarní vyřazovací fáze Evropské ligy. Pokud ne, musíme čekat ještě na výsledek zápasu v Madridu. Stupenky jsou pořád v prodeji, přijďte fandit. Teď se koukněte na to, jak se na utkání připravují samotní Viktoriáni. Tak my jsme věřili o postup do Evropské ligy, bohužel v Champions League už šanci nemáme. Ale teď vážně, samozřejmě, že tím, že jsme vyhráli v Moskvě, tak jsme si udělali, tak máme velkou šanci postoupit dál v Evropské lize, a všichni víme, když hrajeme stejný počet bodů jako CSKA v Madridě, tak postupujeme dál, takže je to opravdu na nás. A jak Moskvu, tak nás čeká prostě soupeř, který je strašně silný, a sám jsem zvědavý, jak ten zítřek dopadne, protože si myslím, že těch variant je strašně moc. Budete chtít znát třeba průběžný výsledek o poločase zápasu s Madridu? Tak já nevím, jestli ho budu chtít znát, ale určitě to bude informace, která bude asi na stadioně probíhat, takže nebudem v žádném vaku, budem na stadioně, a určitě i fanoušci a i lidi v klubu budou sledovat určitě i ten druhý zápas. Takže ty informace si budeme mít, když já to požadovat určitě nebudu. Tak jednoznačně ano, tak věděli jsme, že týmy jako AS Řím a Real Madrid, že se asi umístí na těch prvních místech, bylo by velmi těžké se dostat na to, ale o to třetí místo s tou Moskvou jsme chceli bojovat, a zajtra je poslední zápas, kdy to můžeme potvrdit, alebo záleží samozřejmě na tom, jako to odohrá ta Moskva. Tak oproti tomu zápasu prvému asi všetko, lebo tam jsme to odohrali zle, nemali jsme skoro ani žádné šance a oni nechali jsme jich strašně dostat se do veľa šancí, dali nám aj 5 gólov, takže to budeme muset zmeniť skoro všetko, ale je to poslední zápas Ligy majstrov pred domácimi fanúšikmi, tak verím, že to bude úspešnejšie.